Aha, tyjo, to je nějaký skok. To byla dobrá chytačka. Čau, já vás vítám u dalšího videa a v dnešním videu jsem tady s mým endurokolem a dostali jsme tady tip od borců, že tady jsou prej dobrý enduro traily a i nějaký pěkný skoky, že to prej tady stojí za to. Takže jsem se nezdráhal, vzal jsem kameru a říkám, že vám to musím natočit a že to bude fakt super. Jsem na ty traily hodně zvědavej, takže já se dám na bike a pojďme si ty super traily ukázat. Tak jdem na to. Tak jdem tady jeden trailíček a takové klikaté klopenky. Yes, nádhera. Tady skočky. Oh, to je placku. Vyp. Ty vole. Kudma teď. Aha, ty kráso, nevěděl. Teď to jdu poprvý. Aha, tyjo, to je nějaký skok. A dobré to je, tyjo. Také menší, ale neurazí. Tak jo, foukám si tady teďka tlumič, protože ho mám měkej a chodil jsem teďka na dorazy. A kdo je viděl video z Rychlebek, tak si určitě mrkněte, mám takový svůj styl. A teďka už cítím, že už je to celkem dost nafoukaný, takže tam dáme jenom 10 fouknutí, takže 1, 2, 3, 9, 10. A teďka to bude libovka, takže takhle to doporučuji, vždycky 10 fouknutí a máte to nafoukaný. Tak jo, a mezi tím, co jsem tady dofoukal ten tlumič, tak si jenom tady dám vsuvku do toho videa. Kdo neodebírá můj YouTube kanál, tak určitě budu rád za odběr, moc mi to pomůže v tvorbě a neunikne vám takhle žádný můj content. Letos mám toho v plánu určitě hodně, ať už nějaký nový série, tutoriály, servisní typy, už to pro vás připravu, takže se máte na co těšit. Tak jo, jdem tady další trailík. To je vlastně nějak blbě, ne? Tak jo, to je takový skoček, menší. Uuu, tady nechce člověk spadnout. Je, tak tady nějak ukryto. Hezky přišla. Tak jo, začalo nám tady pršet, takže to je úplně nejlepší chvíle na hledání trailu, který teď nemůžeme najít. A doufám, že to je jenom nějaká přáníka, no. Tak jo, jedem tady další traily. Hezky. To je bouhni. A skoček. Hezky. Ty. Ale co je tady? Ty vole! Takový škrtanec, tyjo. Ha! Ty krávo! Aha! To neznám. Hele, hezky, to si tady tyho nakoukám, tady vůbec neznám. Tak jo, máme tady ten skok přes tu díru, není to úplně největší, může to mít třeba takže metry odhadem, ale akorát ten dopad je jako zvláštní, no a potom to následuje step upem, takže to si všechno dáme takhle kuse, pojďme na to. Ježiš, to je malý. Ale jo, nějak to šlo, tyjo, takže bych tyho tam zkusil ještě nějaký větší trik než table, třeba one hand, jako nevím, no jestli to je úplně dobrý nápad na tak malý skok. Yes!
One hand. To byla dobrá chytačka. Dobré, já jsem myslel, že to nestihnu chytnout, ale to v pohodě. Tak jo, jdem tady do takovýho kurita, takzvaně na blind, jako to mám rád. Teď, pozor, holky. Tak zdar. Zdravím, borce. Kudla teď, ty vole. Semka. Hezky. Hop, o! Přeskořený. Yes. Hej, tak to je mega. Hej, dobré, tyjo. Tak jo, a to už bez dnešního videa úplně všechno. Nějak nám tady blbne kamera a nejde nám tady dotočit nějak záběr, takže už to balíme, už na to mám nervy, asi baterka má špatným a už musím koupit nový. No. Takže snad se vám aspoň takový kratší video líbilo a já se budu těšit u dalšího videa. Čus.